Já tě mám držím. No, vypadá slušně, že? Dobrý, je tam. Středobé koukat. Co? Krásnej. No co, však tepaj se i fotí. Ještě ven. Klidu. To je možný, že to je jeseter. Čekáš na něho 2 dny, ne tady? Pepča táhne jesetera. Děláme mu detailní. Ty člověče, to fakt asi bude jeseter. Bude. No, určitě. No. Ne? Ne? A šťastný lovec Pepča. Vážíme a pryč s ním do vody. Kukaš Tredový, jako máme rybu, že? Ta je. Co? 20 minut vody. Krásný. Tak, polož ho na podložku. 139 cm. Další mečoun. Jo. Zavolejte mě, až to bude aktuální. Jočko, zjistí. Specialista, opatrně. Právě. Mám vlas. Další mečoun. Myčou by nám nevezl do podběráku. Další je tvůj, jo? Já bych se mu řekl, že ten. To je fakt pěkné. Je vidíš, tak ty to je... Teď mám Běž tam dolů. Pěkný kamaráde, to je tak 90 kg. Dost. Dobrý, to vidí. To je krasavec. Pepča tam je u mě za autem. Co ti povedlo? To chudák jak má zbytou tlamu, ten byl chycený na poslední rok. Na co? Na peletu? Hollywood peleta. Jo, hoši, s tímhle, hrdina, bacha. s tímhle ruce nenatáhne. Kolik má míru? 5 kg. Jo. Ten má hrbku, ne? Proč tam skočil koš? Nasaďte mě brýle. Tak ten ti teda pěkný zabral. Se vrací. Já ho tam teda tak. Jo, to je ono. Padla. Pouštím. Můžu se ještě naposled, prosím? Tak ještě naposledy. Díky moc. Pěkný kapří. A teď vypadá, že klesli trochu ke dnu.
A Míša měl záběr a zasekl něco, co vypadá docela zajímavě. Je to fešák. To je ten kapr, samozřejmě. To měl taky závěr teďka, ale bylo mi to až na hůlky a konec. Kolik to máme? 84.